vítáš, potřebuješ svoje lidi, aby si se podržela, postavil se na nohy. Neříkej mi, že to nejde, každý si tím prošel, co z toho sejde, nabíjí tu revolver, olovo se ti vždycky do hlavy vejde. Nikdo nejsme dokonalí, nikdo nejsme nejlepší, někomu to prošlo, ale zase jenom mě po 21 letech teprve to došlo. Náznaky, typy, kéž by to byly jen přiblblé vtipy. Je tomu jinak, je to jen další vystřížený kousek z mé životní reality. Podívám se na tebe a na tebe a
je